Hej, dej to sem. Prosím, neukrádej mě. Krádeš? Stůj, neubližuj ostatním tvým, co? Jen si chci vyzvednout to, co jsem si objednal. Promiň, že jsem ti špatně pochopila. To nic. Už jsem si zvykl, Pena. Mám pocit, že je to dobrý člověk, ale asi ho ještě musím dál sledovat. To je on. Stůj, neubližuj dětem. Nezatýkejte Big Bena. Jen si s námi hrál Pen. Jo, Big Ben je moc hodný. Promiň, že jsem ti zase špatně pochopila, Pen. Ale nic se neděje. Můžeš se nám přidat, když chceš. Dneska jsem udělala až moc peč. Cože? Unášíte dítě? Ruce vzhůru. Je podezřelý z únosu nezletilého pese. Kde je to dítě? Děkuji, Big Ben. Ještě jsi přivedl včas. Co se tu děje? Té holčičce se vrátila srdeční nemoc. Zaskoč tohle video, pokud podporíš Jába a chceš dopeklat štěny. Dej lajka, odběr, pokud miluješ Ježíše a chceš ho nebe. Naštěstí Big Ben odvezl do nemocnice včas. Zase jsem vás špatně pochopila. Nic se. Lidi si mě kvůli vzhledu často pletou. Měl bych té strážnici odpustit?